Vítejte ve studiu Oáza. Dnes je úžasný den, je to velká výsada a velké privilegium, že dnes můžeme přicházet k Bohu, k jeho slovu, že jsme boží děti, že máme božího ducha, že jsme boží synové, boží dcery, že jsme dědicové boží a spoludědicové s Ježíšem Kristem. Úžasná věc, že nejsme levobočci, že máme přístup ke trůnu milosti, že máme boží slovo, haleluja, že máme božího ducha. Pojďme se krátce modlit. Nebeský Otče, ve jménu Ježíše, my přicházíme k tobě dnes a prosíme, aby se nám ukázal z božího slova věci, které máme dnes vidět. Pomaž nás, pomaž svoje slovo, pomaž mě, pomaž moje bratry a sestry, kteří to sledují. Pane, požehnej nám dneska svojí přítomností ve jménu Ježíše. Amen. Bůh je dobrý a jeho milost trvá na věky. Pojďme se podívat, vrátíme se malinko, shrneme, o čem jsme mluvili v tom díle předchozím a předtím. Mluvíme o novém životě, mluvíme o novém začátku, mluvíme o novém stvoření. Četli jsme Janovo evangelium, podíváme se tam, protože to je taková základní kapitola. Máme-li mluvit o novém stvoření, jsou to Ježíšova slova, naše největší autorita, pojďme se na to podívat. Verš 1. Mezi farizeji pak byl člověk jménem Nikodém, židovský hodnostář, ten přišel k Ježíši v noci a řekl mu: rabi, víme, že jsi přišel jako učitel od Boha, neboť nikdo nemůže dělat znamení, která děláš ty, není-li Bůh s ním. Vidíte, že jak Nikodémus, tak ostatní židé byli uchváceni tím, že tím, co Ježíš dělal. A vůbec nechápali, kdo Ježíš je. A to je jedna důležitá věc. Když hledáme Boha, lidé často hledají Boha, koho vlastně hledáme? Když křesťan říká, hledám Boha, koho vlastně hledá? Hledáme to, co Bůh pro nás může udělat? Nebo hledáme Boha pro to, kým on opravdu je? Hledáme slovo pro to, kým to slovo skutečně je? Nebo jenom hledáme benefity, které Bůh pro nás může udělat? Zajímavá myšlenka. Verš 3. Ježíš mu odpověděl a řekl, amen, amen, říkám ti, jestliže se někdo nenarodí znovu, nemůže spatřit Boží království. Nikodém mu řekl, jak se může člověk narodit, když je starý? Může snad vejít po druhé dolů na své matky a narodit se? A my jsme si říkali, že narodit se znovu znamená narodit se z hůry, znamená to narodit se otci, který je v nebi, a vlastně se stát jeho dítětem. Legálně, právoplatně se stát dítětem Božím. A říkali jsme si, že se to netýká našeho těla, že se to netýká toho našeho masa a kostí, ale že se to týká toho vnitřního člověka. Toho, co trvá na věky. Toho ducha, toho vnitřního člověka, jak tomu říká Bible, toho skrytého člověka srdce, jak je třeba v Petrově epištole. To je to nové zrození. Jedná se tu o ducha, kým je člověk. Člověk je duch, ne o naše tělo. Takže my tu nemluvíme o žádné reinkarnaci, narození se podruhé, přijít znova na tento svět, kde pak. Mluvíme o narození, o otci v nebesích, mluvíme o přijetí nového otce, o přijetí nové přirozenosti. Podíváme se do 2. Korinským 5.17, klasické místo, do Jana se ještě vrátíme, tak pokud máte Bible, tak si to tam držte. 2. Korinským 5.17. A důvod, proč tu Bibli otvíráme, je proto, abyste to sami viděli. Abyste to viděli napsané. Tak, proto, jestliže je někdo v Kristu, je nové stvoření. Staré věci pominuli, hle, vše je nové. Jestliže je někdo v Kristu, a já vás chci přivést časem na to, co vlastně znamená být v Kristu. Ale abychom dobře mohli přijmout a ocenit, co to znamená být v Kristu, tak musíme nejprve pochopit, co znamená být bez Krista, kdo je vlastně Kristus a o co tu vlastně jde. Je nové stvoření. Něco, co tu ještě vůbec nikdy nebylo. Ne něco upraveného, jak ono se tomu říká, když máte auto a vy ho vytuníte, když uděláte něco novýho, z něčeho, co je staré. Tady se nejedná o nějakou předělávku starého stvoření do nového. Tady se jedná o úplně nové stvoření, které nikdy předtím nebylo. Sláva Bohu. Pojďme se vrátit do toho Jana a podíváme se na verš, od verše 13
Ježíš říká, nikdo nevystoupil do nebe, než ten, který sestoupil z nebe. Syn člověka, který je v nebi. A jako Mojžíš vyzdvihl hada na poušti, tak musí být vyzdvižen syn člověka. Aby žádný, kdo věří v něho, nezahynul, ale měl věčný život. Ještě verš 16, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby žádný, kdo věří v něho, nezahynul, ale měl věčný život. Ten věčný život, to není jako v některých sci-fi filmech, že neumřete, že neumřeme, že ta naše tělesná schránka tady bude na pořád. Tepak jedná se zase o něco božího, věčného, to znamená nemajícího počátek a konec, nemajícího omezení, něco nestvořeného. Je to zoe, je to život, který má Bůh, který je v jeho slově, který má jeho slovo, ten život nestvořený, který získá člověk ve svém duchu, když uvěří v Ježíše. Stane se někým, kdo bude mít plnost života tak, jak tedy život opravdu je, tak, jako ho má Bůh. To znamená, nejedná se o věčnou existenci, protože existovat na věky bude i duch člověka, který Ježíše nepřijal. Protože duch člověka existuje na věky, bude existovat celou věčnost. Jak vždycky říkáme, byla doba, kdy jsi nebyl, ale jakmile ses narodil na tento svět, přišel jsi na tento svět, tvůj duch už bude trvat na věky. Tvůj duch tu jednou nebyl, teď už tu je a bude tu na pořád. A takže to se nejedná o věčnou existenci, ale o podstatu života, která je ve tvém duchu, a ten duch má život od Boha, má přirozenost boží, má kreativitu boží, má puls božího života ve svém duchu. Úžasná věc. Takže to je zoe. Co znamená uvěřit v Ježíše? Protože když přijde člověk do církve, tak se mu říká, uvěřil už si v Ježíše, přijal si už Ježíše, a pokud se to dobře nevysvětlí, tak jak vlastně ten člověk si má sám pro sebe vysvětlit, co to znamená přijmout Ježíše nebo uvěřit v Ježíše. Ono to neznamená, že člověk uvěří v to, že Ježíš je, ale v to, že Ježíš je skutečně tím, kým říká, že je. Že přišel na svět jako Bůh, narodil se z Panny, žil bez hříchu, vzal náš hřích na sebe, zemřel na kříži, byl pohřben, třetího dne vstal z mrtvých, vystoupil na nebesa, poslal svého ducha a brzy se vrátí, aby věřící v sebe vzal k sobě. Tohle znamená uvěřit v Ježíše. Pokud tomuhle věřím, pokud říkám, ano, tohle přijímám, tohle je pravda, tohle já chci, tak se stávám božím dítětem, tak jsem spasený. Ale abychom mohli uvěřit tomu, co jsem teď říkala, abychom mohli uvěřit v Ježíše, tak potřebujeme pochopit, proč zrovna v Ježíše. Proč ne v někoho jiného? Proč nemůže mít život věčný někdo, kdo třeba věří, že je Bůh? To je velký rozdíl. Bible říká, že i démoni věří a třesou se. Proč nemůže přijmout boží život, mít život věčný někdo, kdo spoléhá na přímluvy svatých? Proč nemůže mít věčný život někdo, kdo se neobrací k Ježíši, ale třeba k jinému náboženství? Protože jenom Ježíš přišel na svět jako Bůh v těle a jenom on měl život bez hříchu. Jenom on sám nebyl nositelem žádného hříchu. Pojďme se podívat na to. Minule jsme mluvili o tom, co se stalo pod stromem. Co se stalo v okamžiku, když Adam s Evou snědli to ovoce, které měli zakázané, a zrušili tak svou smlouvu s Bohem, obrátili se k Bohu zády a tu alianci, kterou měli s Bohem, to spojenectví s Bohem, tu blízkost s Bohem, k té se obrátili zády a uzavřeli legální spojenectví s ďáblem, se satanem, s božím nepřítelem. A to znamená, že legálně provedli zradu a bylo potřeba legálně odčinit to, co se stalo pod tím stromem v té zahradě, legálně zrušit následky tohoto pádu a legálně umožnit člověku, aby jeho
ošklivá, hříšná, hnusná přirozenost se proměnila v přirozenost boží, přirozenost, kterou má člověk, ten nestvořený život od Boha. Moc důležité. To znamená, že na tohle tu změnu z hříšníka do božího dítěte nebyla dostačující jakákoliv oběť. Když se podíváme, v během staré smlouvy tam lidé přinášeli mnoho obětí, mnoho pravidelných obětí. Oběti, které opravdu bez ustání, den za dnem, rok za rokem, byly přinášeny Bohu. Žádná z těch obětí nebyla schopná změnit přirozenost člověka. Změnit vztah člověka a Boha. Každá taková oběť pouze přikryla lidský hřích, tak aby Bůh mohl člověka tolerovat. Aby Bůh mohl člověku žehnat tak, jak to jenom šlo. Aby Bůh mohl s člověkem vůbec jednat. Proto existovala stará smlouva, proto existovaly ty oběti. Ale Bůh vyhlížel okamžik, kdy on sám, on Bůh, přivede obětního beránka, sám zaopatří beránka pro svou oběť, a přivede něco, co bude obětí za hřích, tak, že hřích bude totálně zrušen a totálně vymazán z života člověka. Zní to až neuvěřitelně, ale přesně tak to je. Jan 1.29, Jan Křtitel říká, podíváme se tam, 1.29, druhého dne spatřil Jan Ježíše, jak přichází k němu a řekl, hle, beránek boží, který snímá hřích světa. Tohle je boží beránek, tohle je beránek, tohle je oběť, kterou si připravil sám Bůh. Proto, aby Bůh mohl přivést to, co skutečně vyřeší problém lidstva. Haleluja. Pojďme se podívat na Lukáše 1. Ono totiž nezáleží na tom, že někdo umřel. Ono záleží na tom, kdo umřel. Když se podíváme na historii, tak vidíme, že to ukřižování to nebyla ojedinělá událost v historii lidstva, protože Římané křižovali jako na běžícím páse. Během historie lidstva umřelo mnoho lidí, kteří byli dobří, mnoho mučedníků, přesto žádný z nich nebyl boží beránek. Byl to jenom Ježíš, jenom on byl beránek, kterého Bůh poslal. Jak je to možné? Pojďme se podívat do toho Lukáše 1. Když budete hledat Lukáše za Janem, tak ho nenajdete. Lukáše musíme hledat před Janem. Takže Lukáš 1 od verše 26. V šestém měsíci, rozuměj, v šestém měsíci Alžběty těhotenství, pak byl anděl Gabriel poslán od Boha do galilejského města jménem Nazaret. K paně zasnoubené muži jménem Josef z domu Davidova. A jméno té pany bylo Marie. A když k ní přišel, řekl, zdravím tě, milostí obdařená, pán s tebou, jsi požehnaná mezi ženami. Je dobré, abychom se podívali, co se tady vlastně děje. Takže, Bůh posílá anděla k dívce, k paně. Mimochodem, některé překlady říkají k mladé dívce, některé poznámky říkají, že to nutně nemusí znamenat pana, že to slovo také znamená dívka, což je pravda, ale v tom hebrejském kontextu, když se podíváte třeba, jak popisuje Bibli, v Bibli se Rebeka, jak se v Bibli popisuje Ráchel, tak vidíte, že to jsou dívky, jsou to pany a to slovo znamená pana, čistá, nevěsta, připravená, neposkvrněná. Je to prostě pana, která ještě neměla muže. Je to dívka před svatbou. To je dobré vysvětlit, protože když se dneska podíváme na současnou společnost, tak takových panen před svatbou vidíme kolem sebe málo. Ale to není správně. Takže Marie byla opravdu pana, byla to žena mladá, velmi mladá dívka, která ještě nikdy neměla muže a byla zasnoubená. To znamená, že již měla partnera ve smyslu snoubence. To tenkrát bylo velmi přísné, ta Marie byla zasnoubená, takže v podstatě Josef by se s ní musel legálně rozvést, aby mohl to zasnoubení zrušit. Takže to nebylo jako dneska, že je člověk zasnoubený a vlastně ani neví, co je. Takže jméno té pany bylo Marie a když k ní ten anděl přišel, tak jí pozdravil a řekl jí, ty jsi milostí obdařená. To je taky dobrá věc, protože Marie, jak vidíte, dostala milost od Boha,
Stejně tak, jako ji dostal Noé, aby vybudoval archu, stejně tak, jako ji dostal Josef v očích různých, třeba Putifara, správce věznice, milost, kterou dostal Josef v očích faraona, aby se mohl stát tím, kdo potom zachránil Izraelce před hladomorem a Egypt a vlastně celý svět. Co tím říkám? Ta milost přichází, jak už jsme si říkali, proto, aby člověk něco vykonal. Podívejte, Marie je příjemce milosti. Nikoli nositel nebo dárce, ona je příjemce milosti. Tak jako Noe, tak jako Josef, tak jako Abraham, tak jako ty, tak jako já. Haleluja. Marie, úžasná. Milostí obdařená, Pán s tebou, jsi požehnaná mezi ženami. Ten způsob, jakým ji Gabriel pozdravil, způsobil, že ona ho spatřila, verš 29, byla z jeho slov rozrušená a přemýšlela, co by to bylo za pozdrav. A Gabriel říká, 30, neboj se, Marie, vždyť si u Boha nalezla milost. A já tohle vidím v podstatě jako vsuvku. Já myslím, že to poselství původně znělo, zdravím tě, milostí obdařená, Pán s tebou, jsi požehnaná mezi ženami, hele, počneš v lůnu. Ale mám za to, a to je pouze něco, nad čím se můžete zamyslet, že když anděl viděl její reakci, tak jí rychle řekl, neboj se. Nezačínej přemýšlet o tom, jak se to stane, co se stane a tak. Neboj se, teď jsi přijala milost, neboj se, vždyť máš milost u Boha, neboj se. Udělal pro ní to, co později udělal Ježíš pro Jaira, když přišli z Jairova domu, když on prosil Ježíše, ať jde s ním, protože jeho dcera doma umírá. A Ježíš se zdržel za ženou s krvotokem a už vychází, aby šel za Jairem. A najednou z Jairova domu přichází poselství a říká, už neobtěžuj mistra, tvoje dcera zemřela. A v tom okamžiku Ježíš zastavil strach tím, že řekl, neboj se, jenom věř. A to je podle mě to, co udělal ten anděl. Víte, oni měli docela zkušenost, protože před půl rokem stejnou zázračnou zprávu o narození Jana Křtitele přišel zvěstovat Zachariášovi do chrámu. A Zachariáš tam s ním začal diskutovat, že teda to by ho zajímalo, jak se to stane, že on je starý. A víte, co bylo následkem toho? Podle mě anděl říká, tak než tohle poslouchat, teď ty bys to taky mohl celý zničit, budeš němý, až dokud se to nestane. Radši mlč, než aby si tady říkal nevíru. A stejným způsobem se domnívám, že ten anděl pomáhá Marii a říká, neboj se, teď máš milost od Boha. A pokračuje v tom poselství. Počneš v lůnu a porodíš syna a dáš mu jméno Ježíš. To znamená, Hospodin je spasitel. To je úžasná věc. Tohle bylo prorokováno v Izajáši 7. Podíváme se do Izajáše 7, abychom věděli, že to tam opravdu je. A tohle to vypadá skoro jako na vánoční téma, ale ono je dobré, abychom se připravili, aby až ty Vánoce skutečně přijdou, abychom měli větší porozumění. Takže Izajáš 7, verš 14. Proto vám dá znamení sám panovník. Hle, tady je dívka v ekumenické Bibli. Hebrejsky Alma, podíváme se do poznámky se mnou, Septuaginta přeložila pana a je to řecké slovo partenos a skutečně prostě toto je pana. To není dívka, která poznala muže, je to dívka, která muže ještě neměla. Pana počne a porodí syna a dá mu jméno Immanuel, to je s námi Bůh. A toto proroctví se naplnilo, toto je to slovo, které se naplnilo v tom, Lukášovi 1, 26 a dál. Dáš mu jméno Ježíš 32. Ten bude veliký, bude nazván synem nejvyššího, to je Elohim, a pán náš Bůh mu dá trůn jeho otce Davida. Bude navěky královat nad domem Jákobovým a jeho království nebude mít konce. Marie však řekla andělu, jak se to stane, když dosud nepoznávám muže? To však se dá přeložit taky jako a Marie, nyní Marie, tehdy Marie. Abyste tam necítili to ale v tom stejném tónu, jako se zeptal Zachariáš půl roku předtím. Ona říká, dobře, a jak se to stane? Já jsem pana. Marie si uvědomuje, že je pana a že bude panou, která bude těhotná. Anděl jí odpověděl, haleluja, sestoupí na tebe Duch Svatý, a zastíní tě moc nejvyššího. Proto také to svaté,
co se z tebe narodí, bude nazýváno Syn Boží. To, co je z Ducha Božího, to, co je z Ducha Svatého, to je svaté, to je Boží. Takže dítě, které se narodí, nebude obyčejné, ale bude nazváno Synem Nejvyššího. Bude to svaté, bude to Boží syn. Tady je velice důležitý princip. Ten anděl promluvil slovo. Ona tomu slovu uvěřila. Ona řekla ve verši 38, tehdy Marie řekla, pohleď, jsem služebnice Pána, ať se mi stane podle tvého slova. Jakmile Marie to slovo přijala, Duch Svatý tomu slovu dal život. V tom okamžiku bylo počato dítě v Marijině životě. A tohle v Marijině lůně. A tohle byl poměrně široký úvod na to, abychom se podívali na to, že to dítě, které se narodilo, nebo splodilo, nebo bylo počato v životě Marie, je semenem svého otce. Každé dítě je semenem svého otce. Protože vajíčko, jakékoliv vajíčko, vajíčko ženy, vajíčko kvočny, když zůstane neoplodněné semenem, tak zůstane neplodné, tak zůstane neoplodněné, nevyvíjí se. Můžete si přinést domů z Lidlu vajíčka, můžete je zahřívat, ale pokud nebudou oplodněná, tak akorát se zkazí a budou z nich pukavci. Ale vajíčko, které je oplodněné, to když se inkubuje, tak se v něm začne vyvíjet život, vyvíjet se cévy, krev a tak dále. To znamená, že Ježíš, počatý v lůně Marie, byl počat z Božího slova, Duchem Svatým. Je to stejný princip, jako když se v Genesis 1 na počátku Bůh stvořil nebe a zemi, nebe byla potom pustá a prázdná, verš 2, a verš 3 říká, že a Duch Boží se vznášel nad vodami. Duch Boží byl přítomen nad vodami. Duch Boží byl připraven vykonat slovo. Ale kdyby to slovo nepřišlo, tak Duch Boží se stále vznáší, ale nic se nebude dít. To znamená, to slovo musí přijít proto, aby bylo čemu dát ten život, co manifestovat. To je moc důležitá věc. Proto je tak důležité, jaké slovo mluvíme, jaké slovo slyšíme. Takže Marie počala slovo Boží ve svém lůně, protože to slovo, které slyšela, ona ho přijala, ona mu uvěřila a Bůh mu dal život. Sláva Bohu. Takže 1 Petr 1:23. To dítě, které bylo počato v lůně Marie, nebylo potomkem žádného pozemského otce. Nemělo tudíž žádnou duchovní, genetickou informaci, jak jsme si o tom povídali minule. Tak, jak je napsáno v Genesis 5, že Adam pak splodil svého syna Šéta podle svého podobenství, podle své podoby. Ne, ne, ne. Takhle se Ježíš nenarodil. Ježíš se nenarodil jako potomek člověka, ale jako Boží syn. 1 Petr 1:23. Nejste přece znovu zrození z pomíjivého semene, ale z nepomíjivého skrze živé a navěky zůstávající Boží slovo. Slovo je to, co se stalo tělem. Je to slovo, které přebývalo mezi námi. Pojďme se na to podívat do Jana, 1. kapitola. Na počátku bylo slovo. To slovo bylo u Boha. A to slovo byl Bůh. Bůh slovo. Bůh slovo. Přišel do lůna Marie. Bůh slovo ve verši 14 se stal tělem. To slovo se stalo tělem. To slovo na sebe vzalo tělo. A narodilo se dítě, které mělo naprosto neposkvrněnou Boží podstatu. Narodil se Bůh s námi. Narodil se Bůh v těle. To je fantastický zázrak, protože to je totiž předpokladem toho, aby jeho oběť mohla zařídit změnu věčného osudu člověka a lidské rasy. Římanům 8. On byl a je Bohem, který přišel v těle. Verš 3. Neboť co bylo pro zákon nemožné, protože byl slabý kvůli tělu, kvůli mému tělu, kvůli tvému tělu, to Bůh vykonal, když
poslal svého vlastního syna v podobě těla hříchu a kvůli hříchu. To znamená, tady vidíme, že Bůh poslal svého syna, který měl tělo jako člověk. Ale neznamená to, že hřešil, a neznamená to, že měl hříšnou přirozenost. On poslal svého syna. Bible říká, že tak jako jsou děti účastníky těla a krve, tak i Ježíš musel na sebe přijmout tělo a krev proto, aby mohl za ně vybojovat zápas ze smrtí. To je úžasná věc. On se musel stát člověkem, ale nikdy nepřestal být Bohem. Podíváme se na to. Podíváme se do Filipským 2. To je moc důležitá kapitola. Filipským 2. Pojďme se podívat do verše 5. Nechtě tedy ve vás totéž smýšlení, jaké bylo v Kristu Ježíši, který ačkoliv se nacházel v božím způsobu existence, nepovažoval to, že je roven Bohu, za kořist, ale zmařil sám sebe, když přijal způsob služebníka a stal se podobný lidem. A když se ocitl v lidské podobě, pokořil se, a tady to přeruším, protože tohle už mluví o Ježíšově životě. To všecko, co je předtím, od toho verše 5 do začátku verše 8, je to, co se stalo vlastně při tom vtělení Božího slova do lůna Marie. Pojďme se podívat do verše 6. Ačkoliv on se nacházel v božím způsobu existence, byl roven Bohu, on byl Bůh, on byl roven Bohu. On je součástí toho Elohim, toho Genesis 1.26, učiňme člověka. Když Bůh řekl učiňme toho trojjediného Boha, on tu byl. On na začátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha a to slovo byl Bůh. On je věčný. On je roven Bohu. On byl roven Bohu, je roven Bohu. On je Bůh. On má boží podstatu. On je to věčné slovo z Jana 1. On je to slovo z Genesis 1.3. On je to slovo 1.26. On je to slovo. Ale tuto svoji rovnost s Bohem, tohle svoje božství, nepovažoval za kořist. To nepovažovat za kořist znamená, že to nepovažoval za něco, čeho se musí za každou cenu zuby nechty držet. To znamená, on nepřišel na zem čistě jako Bůh. Jak by mohl? Vždyť by nás Bůh tady vyhladil, kdyby přišel opravdu ve své slávě, ve svém majestátu, kdyby nepřišel přikrytý tělem, tak jak by nás mohl spasit? Jak by s námi vůbec mohl komunikovat? Když sestoupil mezi Izrael nebo k Izraeli na tu horu, kde byl Mojžíš. Mojžíš říkal, Bože, já tě chci vidět. Chci vidět tvoji tvář. A Bůh mu řekl, Mojžíši, uvidíš moji dobrotu, projde kolem tebe. Uvidíš moji dobrotu. Ale schoval ho do nějakého výklenku ve skále a zakryl mu tvář, aby ho nemohl vidět. Protože kdyby ho viděl, tak by ho Bůh ho zničil. Boží sláva by Mojžíše člověka zničila. Rozumíte tomu? On musel přijít v těle, ale stále byl Bohem. Ale toho svého božství se nedržel zuby nechty a dobrovolně ho odložil. Ne, že by se ho vzdal, jen ho nepoužíval. Jen na zemi nechodil jako Bůh. On na zemi neoperoval jako Bůh. On se dobrovolně, to slovo se dobrovolně svléklo z toho majestátu a obléklo na sebe tělo. Tělo, které mělo hlad, tělo, které mělo žízeň, tělo, které muselo spát, které spalo ve člunu. Takže prostě on přijal na sebe podobu člověka. Odložil svá privilegia, kterému patřila, protože on byl, je a vždycky bude Elohim, nejvyšší Bůh. Zmařil sám sebe. Jiný překlad říká, vypráznil sám sebe. Netrval na svém božství, ačkoliv ho stále měl. Protože když mluvil, z Židy říkal, před Abrahamem, já jsem. On použil svoje jméno, které má Bůh, já jsem ten, který jsem. On řekl, já a otec jsme jedno. Bůh, otec mě poslal, já a otec jsme pořád spolu, otec a já jsme jedno. On nikdy nepopíral svoje božství, ale nikdy nemluvil
o sobě, jako o Bohu, jako o nejvyšším mě. On říkal, já jsem syn člověka. To je úžasná věc. On se stal synem člověka, aby mohl za lidskou rasu přinést oběť. Aby jako člověk mohl porazit satana. Aby jako člověk mohl jít na kříž. Aby jako člověk z krví, která byla bez hříchu, mohl přijmout náš hřích. Jak bychom křižovali Boha, kdyby neměl tělo? On musel přijít jako člověk. Na jednom místě říká, otec je větší než já. Já jdu k otci, buďte rádi. Radujte se, já jdu k otci. Otec je větší než já. Proč? Protože Ježíš, když byl v těle, tak byl omezený tím, že mohl být jenom na jednom místě v jednu dobu. Ale otec je všude a vždycky. Jakmile se Ježíš vrátil do slávy, on a otec, on je zpátky ve slávě. On říká, tu slávu, kterou jsem měl, dej mi ji zpátky, zase budu s tebou. Haleluja, sláva Bohu. Přijal lidskou podobu a přijal roli služebníka. Odstl se v lidské podobě a označil se za syna člověka. Sláva Bohu. Pojďme se podívat do 2. Korinským 5.21. Už nemáme moc času, tak už jenom kratičce, když tak se k tomu vrátíme příště. 2. Korinským 5.21. Vždyť toho, který nepoznal hřích, učinil hříchem za nás, abychom se my v něm stali boží spravedlností. Židům 4.15. On byl ve všem pokoušen a přesto zůstal bez hříchu. 1. Petrova 2.22. Tam se podíváme, ta je moc důležitá. 1. Petrova 2.22. On se nedopustil hříchu a v jeho ústech nebyla nalezena lest. To je moc důležité, protože pak následuje, že nesl náš hřích. Verš 24. On sám na svém těle vnesl naše hříchy na dřevo. Haleluja, sláva Bohu. On neměl hřích. On neměl hříšnou přirozenost. On byl beránek bez vady, bez poskvrny, poslaný od Boha. On se narodil z Panny. On se narodil bez hříchu. To dítě v lůně matky nepřijde do styku s matčinou krví. Ježíš se nedostal do kontaktu s krví Marie. Ježíš měl krev od svého otce. Ježíš měl neposkvrněnou krev. Kdyby neměl neposkvrněnou krev, on by nemohl vstát z mrtvých. Kdyby jediný z těch hříchů, které Ježíš nesl na sobě, byl jeho, tak by nemohl vstát z mrtvých. Ale on vstal. Haleluja. 1. Jan 3.5. A víte, že on se ukázal, aby sňal naše hříchy. A žádný hřích v něm není. Ježíš nezdědil Adamův hřích. Protože je napsáno, podíváme se do Levitiku 17.11. Levitikus 3. Mojžíšova 17.11. Vždyť život těla je v krvi. Proto jsem vám ji určil na oltář. K vykoupení vašich životů. Vždyť krev ta vykupuje život. Proto bylo tak zásadní, aby se Ježíš narodil z krve, která nebyla Adamova, protože poskvrněná krev by nemohla vykoupit další poskvrněnou krev. Ale on přišel z krví z nebe. On se narodil jako slovo, které bylo učiněno tělem. Neporušené, neporušitelné, věčné, navěky trvající slovo se stalo tělem. Haleluja. On byl beránek boží, bez vady, bez poskvrny. Jeho krev neobsahovala stopu hříchu. On se nenarodil v duchovně jako potomek Adama. On se narodil v těle jako syn Davidův, narodil se v těle jako syn člověka, ale neměl žádnou společnou stopu po Adamově hříšné přirozenosti. Narodil se bez hříchu, proto mohl umřít za tebe a za mě. Proto mohl položit svůj život, proto mohl přijmout můj a tvůj hřích na kříži. Proto se mohl stát obětí, proto se mohl stát smírčí obětí za naše hříchy. Už žádná jiná oběť za hřích nepřijde a přijít nemůže, protože Ježíš jednou provždy obětoval sám sebe neposkvrněného Bohu. A protože on vstal z mrtvých a on žije, proto žijeme i my. A proto máme věčnou naději. A proto máme právo nazývat se božími dětmi, protože za nás položil život ten beránek bez vady. Ježíš se narodil z božího slova působením Ducha Svatého a on se narodil proto, aby položil svůj život a aby ho potom znova přijal. Kdo uvěří v to, že Ježíš se narodil bez hříchu, umřel a vstal z mrtvých, tak bude spasen, tak přijme věčný život, tak se stane božím dítětem, tak bude mít nový začátek. Pokud ještě
Nevíš, jestli jsi Boží dítě. Pokud si nejsi jistý, že kdyby se s tebou dneska něco stalo, že opravdu půjdeš hned do Boží přítomnosti, protože Bible říká, že být nepřítomen v těle, znamená být přítomen u Pána, pokud si tím nejsi jistý, pozví Ježíše do svého srdce, odevzdej mu svůj život. Řekni, Pane Ježíši, očisti mě svojí krví, odpusť moje hříchy, přijď do mého života, udělej mě Božím dítětem. Pane Ježíši, já ti věřím. Buď můj Pán, buď můj Spasitel. Pokud to takhle uděláš, budeš na 100% Božím dítětem. Bůh se stane tvým otcem, otcem tvého ducha a budeš mít podíl mezi Božími dědici. Bůh je dobrý. Běžte v neděli do církve, pokud nemáte kam chodit, tak přijďte do Oázy nebo si nás pustíte na internetu, budeme se na vás těšit příště. Bůh vám moc požehnej a modlete se za nás, tak jako my se modlíme za vás. Bůh vám žehnej.